Takže ty se chceš vážně oženit? Duranga, vole! Duranga, vole, mrdám to, vole! Mám to píči, vole! Je to tak, vole! Víš, kolik taková svatba stojí? Dá, vole! Ty si vole! Ne, pozor, já chci takovou malou svatbu, rozumíš? Malou, nenápadnou, jak by ani nebyla, ale nevím, jak se to dělá, jak se to organizuje tohle. Dejte se, pojďte to nějak zkontrolovat, zorganizujte si to. Jestli skutečně do 12 hodin se nesformujete, tak to rozhodně. Ale George, můžeme jít na pokoj, to jestli? Tady jdeš, vidím, Tak já budu dělat. tak jak bude druhý svědek, Hans, vole, ve druhé. Rozpouštíme, nedá se nic Ne, dělat. nechala jsem jít doma, nebo že nebude jen. No, vidíte, to tak. A jaké je vaše zaměstnání? Kamení. Kamení, dobrý. Poflení. Pohřební. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý, Vláň. Počkej, Zer na to pícho, vole, buď tady do kopu, ty vole. Platívalo, že malá svatba byla spíše občanská, civilní, velká pak církevní. Můžeme si Tak zahájit. to byste jeli teda jak na mydlenej blesk. Až budeme odcházet, tak můžeme si. Dnešní rozdělení na malou a velkou svatbu vychází spíše z počtu pozvaných, nákladnosti hostiny a honosnosti oblečení. Já to všechno prsta! To je prcátná, vole. Co? To si sobě dáváš na kazetu. No. Přešel to jen tam chudáka, ty vole. Já jsem nikdy neviděl nic takového. Nikdy jsem nic takového neviděl. Učíš mě černo, vole? Kde je západ? Ještě mám kalhoty na ruby, jak jste se vzal na Ty vypalo pár zobáka a co jako tady? Tady puchový trošku jak kretén, jo? Na nákup, jo? Počkej, já mám věci. No to je to pozvánka na svatbu, akorát nechápu, proč nám to posílají, dávno to víme. Georgi, to vole. Jeden svědek, George. No ty no. Já nejsem žádný, co plácáš, že já ani náhodou. Ty svědek, vole. Je jo. Hovorko, vole. Máš někde dole. Chceme-li, aby se některý host účastnil nejen obřadu, ale i hostiny, přiložíme k pozvánce kartičku s pozváním ke svatebnímu stolu. Ano, děkuji, ale jdem to všichni. No na každý hodin se přijde. Ahoj Tomáši, můžu dál, jo? Díky. Je třeba si uvědomit, že hosta zveme automaticky s jeho partnerem. Já je mám. Utáhnu si kalhoty, svatba je pořádek. No, to je. Táček! Prdele, co se děje? Stranou. Hanzi, posem, vole. Tak se nakonec zahajlujeme. Hej, hektrik, vole. Hektrik, vole, otoč se, vole. Východní A otočte se teďko hned zpátky, tam, na ty dva magory. 45. Na ty dva magory, rychle. Wallenstein. Wallenstein. Haloně. Dělej, vole. Máš to nafocený. Svatební obřad ve 4. Nejmenší možná varianta. Umí vypad, jo. A Hans vypad taky, jo. Kde Hans? Někde v prdeli, já nevím. Na každou malou svatbu nevěstě postačí jakákoliv světlá barva šatů. Nemusí být nutně bílá. Ani kabelka a boty nemusí být bílé. A ty hoši svatby. Máte takového klopanu. A tak se zeptat... Ale pane Kára, Ale dávalo si to obřad Samozřejmě. Tak to by bylo skvělé, ale co ten závoj? Nechtěl byste raději zkusit klobouček? Proč ne?
A my, že máš pivo, vole. To je základ. A to mrdám, vole. Co ovšem v takovém úboru je absurdní. Sako i kalhoty by měly být ze stejného materiálu a ovšem i stejné barvy. Vymaný sako. To je, vole. Já jsem mu to nedojel. Tady jsem mu vyfakoval. V případě malé svatby se svatební hosté shromáždí ještě před obřadem na domluveném místě. Nejčastěji to bývá v bytě nevěsty, ale nemusí to být pravidlem. Otcové nastávajících manželů vítají hosty, nevěsta se ještě připravuje kdesi v ústraní. Jsem namalovaná. V bytě je připraveno malé občerstvení, žádný velkolepý raut s množstvím alkoholu, to by se nám mohlo vymstít. Buzeram teba. Hanci. Je Hanka. To si koupil taky nějaký pivo prej na sranu. Říkáš mi hezky, vole, Magore, vole. Svadební kytici a prsteny obstarává ženich. Samozřejmě po společném výběru se svou milou. Prstýnky by měly být spíš hladké, každopádně bez kamenů. Mně bude asi malej. Jak to? Vždyť jsi to zkoušel v obchodě. Ale po tom čokoládovém dezertu v 18. díle jsem otekl. To bylo v 16. díle a ten dort si nejedl. Ale jedl. Ale nejedl. To bylo takhle. Ale já jsem ztratil prstínek, jo, píčo. Nevím, kde je. Tak kde musíš mi dát ten kódr. Ježišmarja, kde je, no. Nevím, kde. To zmatku je prdel. Takhle musíš mi dát kódr. No, nevím, kde. No, a ty si vemeš tenhle. Ty jsi trapnej. No, nevím, kde je, vole. Je píči, vole. To ho nemám. Kytici si můžeme nechat dopravit přímo na místo určení. To už zvládne každé květinářství. Dělej, je na stole kytka, makej. Říkám ti, jdi pro ní. Jdeš pro ní. Dělej. Doprava je u každé svatby důležitá, proto ji musíme naplánovat včas. Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty Magore. No tak dělej. Jako poslední vstupuje do obřadní síně nevěsta po boku svého otce. Před nimi jdou svědci. Ostatní svatební hosté vyplní prostor před svědky. Vy nemáte, děvčata, partnera, takže půjdete spolu. Má-li pán partnerku, dáma jde vždy vpravo, zavěšená do muže. Před nimi kráčí otec ženicha a matka nevěsty a v čele průvodu ženich se svou matkou. Hele, ty pojď dopředu, vole, protože mi budeš čvanka, až budeme lítat, vole. A musíš to natahovat. Máte to slunce. Jsem vytrych, ty vole. Byli to takový armádní, vole, ticho. Všichni účastníci sledují obřad mlčky, bez komentáře, bez posunků a i když jsou dojati, bez hysterických scén. Ano. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které pro uzavření manželství Posloucháš muziku? Jo. Je to hodný. A tohle je málo jenom. Ženicha na Jiřího Káru, okolnost, která by bránila uzavření manželství a že znají vzájemně svůj zdravotní stav.
Vůbec se dohodli, že budou užívat společné příjmení Kára Kárová. Vážení snoubenci, přichází do této obřadní síně, abyste se ruku v ruce vydali na společnou cestu životem, spojili své osudy v jeden. Jako není velký problém tu svatbu přerušit a zrušit úplně. Ticho. To bylo první a poslední varování, upozorňuji vás na to. Jak chcete. Promiňte. Prosím vás. Promiňte. Ale opravdu ještě jednou a to svatbu nebude mít. Klídek. Jste schopný vydržet 2 minuty v klidu. Táži se vás proto, pane Jiří Káro. Dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou slečnou Blankou Divišovou? Samozřejmě. To je odpověď ano. Ano. Táži se vás slečno Blanko Divišová. Dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným panem Jiřím Károu? Ano, z celého srdce. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Jo, jste se děkujeme. Nebou nějaký podpisy nebo... Že bych prosila, abyste v klidu ještě, jo? Ještě chvilinku. Ano, Jiří Kára. Tak, a potom ještě jednou Kára. Poprosím všechny, aby to psali. Ale máte takhle ustřižený. Majky, moment, Perfektní, jo. Aby jsme chcípli, jo. Pořadí. Nejprve vycházejí novomanželé. Za nimi rodiče nevěsty, následují rodiče ženicha, svědci a ostatní hosté. Pane Kára, o tomhle si ještě promluvíme, o tom dnešním cirkuse, jo? Až si přijdete prohodat svěs. Ježíš, dostane ho vůbec? Já si myslím, že taky ne. Jo, a dejte mu dcery. Ahoj, čau. Seru na to, seru na to. Dávejte okurkou. Jirko, Dobrý, jo, mám jí na to. Já vlastně, že budu všechno podávat. Tak jsem to byl. Co? Leckomu stále ještě nestačí fotoreportáž z obřadu a má rád ještě klasickou kolekci svadebních fotografií. Taky, vole, nemám ani jednu svatební holku, ty koště, vole. Její máma. Co máš, Čerkovku? Já mám všechno. Tak jsem to byl. Co? Státní máte koťák, ty vole. Tady ty vejšky, ty vole, říkej na tu schodě, ty vole. A to koště idiotský, ty vole. Není školka, ty vole, to chytí. Vážení přátelé, dovolte, abych řekl našim novomanželům jen pár slov. Kořejčí ti řeknu, jestli ti obradám nebo ne. To by na hovno, to bylo dneska. Boj mi prdel. No. Blahopřání, mě a nevěstě, ty buzerante. Ty jsi skurvenej kelc, ty vole. Ty jsi za tím čtvrtým kopcem, vole. Jí bylo hrozně smát. Za třetím. To danou píle. Bylo by dobrý, kdyby se tam pobil. Vole. Počkej, vole. Vypni to. Vypni to. Zapni to. Čurá. Ne, nikdy v životě. Teď si to dopůjde tady, ty vole. Jo, to vole. Jo, prodá. No. Já už čam jdu. Čau, Karlová, vole. Jiří. To je špatná. To není špatná. Na. To tady byl ale přípitek. K tomu se budeme muset ještě někdy vrátit. Těším se na shledanou příště, tentokrát na velké svatbě. Ty pořadový je hotovo. No se, tebe tam nemusí. Udělej nám záběr. Já takhle udělám prstem a vy se otočíte tam dolů, tam jdou policajti, jo. Ne, tady. Tam dole jdou policajti a já chci, abyste to nafilmoval, prosím vás, jo.
třeba. To jsem velkou. Jeho moc ne, jo. Chápě. Kolik? A ty se. Už to vyplacený. Ty jsi skurvenej kaut, ty vole.